Takže vás vítám u dalšího dílu World of Warcraft Leveling Hunter. A jdeme rovnou na to, nebudeme to protahovat. Došel nějaký mail? Jo. Takže jsme to prodali. Light Leather jsme prodali, což je super za 30G, redka do kapsy. Linen cloth jsem zatím nezúročil, tak ho tam vrznu znova. Podívám se, kolik stojí, to je základ, se kouknout, kolik stojí. Jak se to píše? Počkej, já si to musím vyresetovat. No a tady to je celkem... Proč těch stojí 20 goldů? Tak jich dáme třeba... Dáme to třeba za 50 a dáme to třeba 60. To a tady dáme 2, ať nám to zaplatí, jo. Takhle to tam dáme a hotovo. Tak a jdeme dál expit. Si kouknu, kam bych mohl. Nebo jestli tady dělám vůbec nějaký quest. To už nic. To už taky nic. Tady se proletíme do crossroadu. Jo, to máme aktivní. A zpátky proletíme do crossroadu. Ještě teda... Počkám, ne, tohle blbost. Šup. Tak. Nahoru pěkně. No, šup, co nahoru. A super. Liták a... Tam jsme to zase, tady je liták. Blood and thunder. Dabu. Kalendár. Až 20, a kam bych mohl být? Asheville. Do Asheville se projít, OK. Počkat, není tam něco lepšejšího? Tak teda Asheville, no. Musíme do crossroadu prvně. Tak si tam krásně zaletíme.
No, přemýšlím si, že si asi změním nějakého peta. Protože tyto zatím žádné, sety zatím nemám logly, protože nic není. A ještě přijde. A ta muzika už mě štve. Štve, štve, štve. Systém, sounds a já to chcu. Muziku vypnem. To je otravná. Šup, jedem. Tak ještě potom půjdem dlouho, dlouho do Oceanville. Tak a jdeme. To máme po cestě, takže je to super. Vezmu si toho tygra, protože se mi líbí. Quest už mi stejně moc nehodí. Ten mi už moc už nehodí. Takže pěkně jdeme. No. Pěkně damáž dáváme. Jakož nám ten skinning zarábá jako svině. Tady na tom serveru rychle přijdu ty vole k penězům, takže guilda bude založena. Toto je zatím se tak jako přiživuju. Kdyby tam byl nějaký equip na mě, takže bych si ho sebral. No. Jsem ještě dál, nebo už to tady bude, jo, už to tady bude. Vezmu si tygra. A počkat, mám nějaký masa. Pro něho nemá masa, což je v háji. No počkat, musím tady. Teďka nejsem si vůbec jistý. Clear. Tady bude. Se odezmysnu. Vezmi zpět. Aloha, kámo, nechci tě. Jeden klo, další. Okrouheme. Tak, sem. Tady vyvoláme. Ještě. Ještě. Už nic. Podňa. A už to bude chtít. Jo, ale to asi ukazuje trošku blbě. To je asi tady. Tady to je. No, tak ještě půjdem trošku pozádějíc. A tady už nic není, takže... Přemýšlím, v čem je chyba.
To je tam. Tady. Ale nevím, proč to nejde. Proč to nejde? To jsem si odvolal peta jen tak pro hovna skoč. Tohle to seru, vezmu si nějakého jiného. Jakýho si vezmem? No. Přemýšlím, jakýho peta místo něho, protože jako blbec jsem si ho dal pryč. Snad po cestě něco najdu, co bych si mohl vzít jako peta. Protože Hunter bez peta je něco jako Warrior bez armor. Takže na hovno. No, samý zebry. Tebe si ochočit nemůžu, kámo, takže sorry, tebe nechci. Z tebe si vezme jenom to, co mi nabízíš, nic? A jo, dobrý. A dalšího zabijem. A už vím, co bych si mohl ochočit. Wow, ty jsi stanla. Ty příšerko. Kolikátka, že je 14? Super. Tak si vezmeme. A rename, jak ho pojmenujeme. Trhač. Ano. Nejde? Nejde přejmenovat? Tak co, myslíme dalšího. Tak třeba... Co třeba? Dáme si třeba... Mazlík. Mazlík taky nejde. A jo, už vím, já tam nesmím dávat čárky háčky. Takže... Ano. Mazlík. Takže mazlíku. Dáme toto, dáme toto. A dáme defend. Takže mě bude bránit. Nechám si ho. Jinak tady je to expení trošku zrychlený na tom serveru, takže kdybyste měli nějaký pomalejší, tak vlastně musíte jet jinou questovou linii nebo delší takhle. No jeden.
se ještě podívám, protože no, tak tady asi u toho peta, už toho peta nemusím krmit. To nevím, od kterého data disku je. Asi od Katy. A já ještě... Já na to furt zapomínám, no. Tady máme pořád takový ty hajzly. Zasraný. Tady mě radši vyexpijou. Pití, to je mi na hovno. Já si tady dám lítáka. Tak. Liták a questy. No ty mi dáš blbej quest. S tím mi dáš za quest. Strength and honor. Jo, to musím. Kam to? Ty mi dáš jaký quest? The winds guide you. Jo, že musím zabít. Tady tyhle voli. Co z nich chceš vybrat? Poberu si to, co z nich padá. Takový věcičky, ty budou asi ceny docela. No. Takže já se koukám, co tady máme za questy. Ještě jeden by někde, jo, tady je. Co ty máš pro mě? I've been expecting you. Winds be at your back. No, tak toto. May the eternal sun shine upon thee. Kurňa. Nechte je! Oni je prostě budou vraždit. A je prostě... Nepřeagruju. Tak já si taky jednoho zabiju. Proč ne? To je na blacksmithing. Tak já si udělám. A si toho peta dám jako mazlička. Já vás neapluji. Já na vás mrdám. Já vás kašlu. Já si tady probiju cestu. Já se potřebuji expit. Utíkej. Umři. Budeme zase mít plno věci na prodej. Co mám na poště? Jo, nějaká pošta zase.
A že tady ty questy můžu zase odhodit, krom tam toho. Nevím, kam se mám dostat. Jo, ten je tam vlastně. Tak ten můžu taky odhodit. Přesídu pro nějaký do Ashenville. Tam jsou lepší. Co tady máme? Trhej! Utíkej, běžu potrat. A bad fight s ní. Tady dává. Dobře, Peté. Dobře dáváš. Tak je dvacítka. No. Sem. Město je tady. Město je kousek. Tak, já už jsem ve městě. Co mi nabídnete? Tady nemáš pro mě quest? Ale tam budou mít pro mě quest. Padej z toho města! Tady to město strážím já. Na to ještě nemám. A už to po mně jde! Ježíš, Peté. To je krásný teleport. To je další liták. No, a budeme dělat jenom questy, které opravdu... No, ten chci určitě splnit. Ten taky určitě splním. Ještě nějaký další, prosím. Já jich chci plnit co nejvíc. Glory to the Horde. Go with honor. Ano, démony ještě. To nechci. No, a můžu pokračovat. Time is money, friend. No, ty taky splním. A... Have a good one. Welcome, friend. To nechci, to si streč. Mně stejně stačí jenom pár questů, abych se tady chvíli zdržel a pak mohl jít pryč. Mazlik krásně za náma cupita. No.
jdeme najít tam ty neviditelné blbosti. Jo, mám ho defendu, počkat. On už umí být ice tilt. Přece se nebudu dívat, jak můj pet zabije. Ano, máme první. Pojď, budeš ve stiltu. Co natáhnu další. Au. Pichcana. Žrádlo si dáme, tady nějakou pochutinu. Přidáváte asi málo HPček a aspoň něco než nic. Tak. Tak a jdeme další hledat. Běž, tu oddělej. Tady jdu příšeru oddělat. Tu nechcu. Tady tu taky běž. Potrhat pěkně. Utíkej. Nic. Tak, tu máš. Nic. Já si půjdu zabít ty démony asi. Démony si půjdu zabít. No jo. Tady ty jsem našel jenom dvě. Jdeme prvně splnit ty démony, to myslím, že všechny můžu zabít. Jo, myslím si, že jo. Tak, šup. Ano, další XP. Jo, můžu kterýhokoliv zabít. A běž trhat. První dole. A z nich už padají goldy. Tak. I don't have a target. Oh, krásnou dostali. Zase nějaký blbosti jsem dostal, ale to už nemůžu. No a šup. Si myslím, že mi radši lehneš, než abys odporoval. Dobrý. Pěkně to jde. Máme nějaký lepší luk? Co máme? My máme ten základní. Tento luk je od kolikátky? Od 26. Aj, aj, aj.
No, promiň, že jsem tě zabil, já potřebuju. Mám tě do úkolu. Musel jsem tě použít, omlouvám se. Udrch mě! Vále mě zabil. Ale nezabije. Já se jen tak nenechám. Tak tu máme další dva démony. Ještě nějaký démony. Ještě nějaký démony. To už jsem všechno tady vyvraždil. A opět zase ve stealthu. Jo, tady jsou. Oh. To to krásně jde. A tady mám nějaký quest. Ten si rovnou otevřu. Jo, ten je kam? Tam ten quest mám odníst. Tak si ho musíme přečíst. A to někde bude tady blízko města. Jo, vím. Do Ashenville, jo, už vím. Do toho městečka, kde jsem si vzal questy. Tak, ani ke mně nedoběh, ani nemá šanci, když ho takhle. No, další. Tak, pojď. Cool, jasný, že mám cool. Kolik jich mám? Ještě dva potřebu. Kde máme nějaký dva? Tady je jeden. Tady je jeden. Tak, a ještě jedno, někde musím najít. Ještě jednoho potřebuji do questu. Máme to pěkně vyvražděný. No, tady už se spamnul. Super. Quest complete. Všechno pobraný a můžem jít na další. Takže ty blbky neviditelný by ještě chtělo, kdyby se náhodou někde spamnuli, byli. Nezlobil bych se. Tady byla. Bude tu znova. Ano, bude. Pět než jsem donde, tak normálně... Inventář má full. Hej, jivu. Tak pryč. Petr, kde seš? On zmizel radši. Tady někde musí být ještě další blbka. Nepovídejte. Tady někde není. Pojď, ježiš Petr, trvá ti to. Tady po mě vyjede. Ještě tady. Pojď. Není. Není, není. Tak se... Jo, tady je. Tady se s námi skryla.
Děkujeme a jdeme na další. To je kámoše. A tady je. Pojď. No. To krásně chcípá, že? Tak ještě další. Ještě 4 potřebuju celkem. Takže jde vás máme. Petuše. Tak tebe zabiju. Ale to nepřekážíš. To je dodáš aspoň level. A tam je. To je jeden dole. Ne, to nepotřebuju, ty stránky. Si můžete nechat. Ještě potřebuju. No, ještě potřebuju. Kde jsou? Kam se mě ukryli? Nechcou, nechcou. Když nechcou, tak nechcou. Kde jsou? Aby si, já vás chci jenom killnout, nic víc. Ani nic míň. To tady je. Tu máš. No a už tady nemám žádnou zas. To je divný. To je divný. No pět mě mám nechá chcípnout. Čemu tě mám, prosím tě? Když jsem tady mám zase skapal. Počkat, počkat, oni tady někde ještě musí být, to mě nevykládej. Tady musí ho někde být. No, tady třeba. Jo, tady je, vidím ju. A ještě jednu musím. Ještě jednu, ale kde se ta jedna schovává? To je věc druhá. A najíme se ještě pěkně. Ať to jídlo je co k čemu, a ne jenom na hovno. Ještě poslední potřebu, poslední. Tady někde bude. Jo, tady je, vidím ji. No jo, Petr, ty zas natáhl z věcí. A ty jo, tady z těch padá linen klot a wool klot celkem jakože ze všech, a i silk klot. Že to bude celkem... Celkem se tady dá vydělat rychle. No to půjdu radši bokem. Protože tam to veliký. Tam to veliké. Agresivní.
tomu bych se asi nelíbil. Tomu bych se asi nelíbil. Tak, co mi to dá teďko? Prvně to půjdu všechno ty sračky prodat. Nebo blbosti. A to může i u tebe, že kámo. Talk to me. Ne, nemůžu, u tebe to taky nemůžu. Tak počkej, u kterého jsem to mahl. Greetings. Tak. Takže jsme udělali 25. Zase. Já ještě musím chci prodat ty věci. Je tady nějak. Jo, tady je. Looking for something special. No čau, kámo. Takže. Tohle si někam dej. To jsem neskoušel prodat. Tohle prodám. To je mě na nic. 25, takže ten dluh za nějaký. Jo, tak já si půjdu. Počkej, mailko, 27. Heda, já si myslím, že si to nechám. Já mám strašně blbý equip. Jo, sice jakože intelekt nepotřebuju, ale nasadím si to. A jdu si dodělat. Level, abych si mohl nasadit i headu a zjistil, jak budu vypadat. Tak ještě teda zaletíme prodat věci. Nebo naházet do aukce, nebo to asi nenážu. Bude stačit. Podívám se hlavně tu poštu si vyberu ještě. A přemýšlím, co ještě zabít, abych byl ta 26. Měl ten luk. A ještě sedmičku, no tak to asi až v dalším díle tu headu si obleču, nebo udělám level, takže aspoň ten look chci mít jiný. A do 26 zbývá málo, tak stačí udělat. Jako blbovi, no zase tady, useš zpátky, jo. Aha. Dobrý, to zase dává málo, takže... jo, oni jsou taky už... Oni jsou taky už... Pro mě nejsou levely, takže... To už můžu jít do House of Needle. Tam taky půjdu. Tam se taky podíváme příště. 26 máme, super. Ten vrist, 3 armor. Dobrý. Ou, tu se nějak naštvala. Já jsem se taky naštval, věříš mi to? A. Rame. Šoudry. Takže šoudry jsme dostali. To je super. Šoudry jsme dostali. Se vypadáme jak nevím co, ale máme. Jsem na to hrdý. Super, takže pro dnešní díl budeme končit. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Popřípadně koment. A pokračování příště. Čau.
Ještě teda dojdu do města, než se s váma rozloučím. Už jsem se s váma loučil, ale ještě zajdem do města. Budeme takovou efektivní rozloučku. Efektivní rozloučku. Tady takhle. Tak. Takhle budu. Tak. A teď vám zamávám. Takže počkej, počkej, počkej. Zatleskáme si. Ano, zatleskáme si, počkej. Pokloníme. Budeme prosit. Ahoj.